Vítám vás u třetího partu na Let's Play Minecraft. Tentokrát je tu se mnou host, jmenuje se Erao16. Pozdrav. Haló? Haló? Co? Jseš tu? Prosím je. Nějak vypadl mikrofon. No, takže, jak bych se říkal, vítám vás u třetího Počkej, partu. já mám nějaké šumění. No, bo jsi blízko mého kompu a on šumí, aby si šel slyšet. No, vítám vás u třetího partu na Minecraft, už teďka po třetí. Je tu se mnou host, jmenuje se Erao16. Erao, můžeš pozdravit? Pozdrav! Ahoj! Počkej, jdu teď si psal. Na Erea žádnou kritiku nedávejte, on ještě nikdy netočil, kritiky dávejte jenom mě. Tenhle třetí part točím asi 3 hodiny po prvním partu. Ne, tohle je druhý part, ne třetí. A byli bychom to točili asi 2 vteřiny, ale asi 2 hodiny jsme hledali server. Tenhle se nás dá asi nejlepší, že jo? Že ano? Haló? No. Server jsme si teď našli jsme si tohle super místo. Máš tu ležený home? No teď tě momentálně slyším trochu. Jak jsi... No ano, protože tě slyším, jak vláčíš do té klávesnice. No. Ok, teď mě slyšíš trochu. No, je to přijatelné. Doufám, že tě budou slyšet diváci. No, měli bychom se někde ukrýt, je už večer. Vykutáme tedy k ty stromy. Nemáš sekeru? Já si vyrobím crafting table. Máme smrkové dřevo. Vyrobím crafting table. A mluv něco, já tě teď nedívám se teď na ten chat. No? Ať mi píšeš. Teda mluvíš. No tak, ale ty mě slyšíš, ne? No ano, tak proč asi myslíš to? Ok. To mám. Tady máš nějaké. Ne, nic mi nedali. Ok. Ty nechceš. Ne, nechci. To prdele, já rozdohlídu. Přečetl jsi zpravidla? Co? Přečetl jsi zpravidla? Ne. U tebe pochopitelně. To je. Ano. Hej, asi nemáš uhlí, co? Je meč. No, to se vydala. Aha. No, tak já se ho vezmu. Když jinak vydáš. Spíš si z něho postavit sekírku, mám ti udělat? Já mám sekírku. Okay. Hej, kde jsi vzal ten rychle stack? 3 staky. Ale. Já tu mám 3 staky dřeva. Jinak, lidi, je to druhý part, ne třetí. Pletu si to, protože jsem úplně ten první, to byl minulý part. Jdeme zničit stromy. Hej, Maximus tu furt chodí. Jo, chodí, dělí věci a ty 2 taky dřeva máš. 3 staky. 3. Hej, doufám, že mi ty nedá kick, jak předtím, když jsem napsal, že bude na YouTube.
Hrajete ten blbý server, že když zničíš jeden blok dřeva, tak vlastně neskacíš rovnou celý ten. Co? Ty 300 dřeva, jako to. Ano, Maximus mi ochotně daroval dřívko a... Jo to. Jo, já to chci vyhodit z hory, boha můj. Jo to. Idioté. Ale já našel dřevo. Vole, teď ho teď vyhazuju. Dřevo padá. Já myslel, že budu dřevo. No, nebudeš mít dřevo. Ej, on mě ho furt háže. Já tu někde viděl. Okamžitě ho jdi vykopat. Ne, předtím jsem někde viděl. Mám nějakou jasný. Mám iron. A teď nepotřebuji. Jo, našel jsem tak trochu, jsem našel doly. Jasně, tak trochu. Doly. Máme jenom jeden klubař. Ne, hej, tak si tam ulož home. A já budu mít home tady a když tak si... Oni jsou jenom trochu od nás, já si pamatuju, že jsou. No, ok. Hej, ale jako nekecejme a radši stavějme. Co? Nekecejme a stavějme. To nebudu. Ok. Tak já si... Nebo ne, nic jsem neřekl. Já jdu kopat iron. Já jdu kopat iron a já jdu postavit boudu. Ale... No. Postav něco hezkého. Boudu. Ne jako obvykle. Já budu stavět tak jako... Ale podívej, nechceš radši jít kopat si a já bych stavil. Ne, protože úplně ze všeho, co v Minecraftu nesnáším, je kopání. Co? Ne, protože úplně ze všeho, co v Minecraftu nesnáším, je kopání. Aha. Já mám rád kopat. No vidíš, tak koupej. Ale doufám, že ti je jasné, že všechno, co vykopeme, je společné. No. No. Už tě... Hej, my tu máme vlastně truhlu, takže v té truhle... Ale ta je od toho. Je, nesl jsem psa a pavouka. Pavouka tu nevoď, psa tu přidej. Pavouku, zemři. Jej, v té velké truhle jsou... Skeleton, zemři. Hej! Nemá rád skeletony. Skeleton, Posloucháš mě? skeleton, mám kosti. Jej, neříkal jsi ve škole, že s tebou ten let's play bude vtipnej? Skeletona. Ježiš, on mě ani neposlouchá. Mám hodně uhlí. Vole! Co? Neříkal jsi, že ten let's play s tebou bude zábavný? Co? Neříkal jsi, že ten let's play s tebou bude zábavný? Ne. Ne, hej, vůbec. Tak jenom. Ano, řekl jsi to včera nebo předevčírem. S tebou jsem zavolný. Ano, někdy. Už máme... Té truhle, kterou on tu dal, víš, co tam je? Ne, nevím. Jeden řadek staku dřeva. OK, tak to... Takže si to necháš. No, Já mám no, jak si tam to dřevo vzal? 20 uhlí. Ej, kde jsi to vzal? 3 šípy v hlavě a jeden v noze. No víš, jak si to dřevo si vzal na zpátek. Nevíš? Ano. Asi budu muset jít. Ne, Asi, no, já budu muset. proč? Protože... Na chvíli. A nějak konkrétně dlouhou chvíli? No, to nikdo neví, to je... To konkrétně možná. Možná na chvíli. Možná na chvíli. A přijdeš pak ještě půjdem točit? Ano. Tak fajn, tak já se s vámi pro tenhle part loučím a možná ještě za chvíli. Čau. Na stranu. Ne, už to jdu vypínat.